Tak, já jsem tady opět. Vítám vás v Theoravaenu. A koukám, že ten výklad bude na 23. nebo od 23. do 29. září. Což mě trochu děsí, protože ten měsíc utek jako voda, alespoň pro mě. No a já jsem tady opět. Abych vyložil draky hvězdního Avalonu. Tak. Zamíchám si karty. První se mi tady hned otáčí, tak ho vezmu. Čaran. Vesmírná samota. Moje otázka je, co způsobuje tuhle vnitřní, i když tady se nic neříká o vnitřní, tady se hovoří o vesmírné samotě, co způsobuje tuhle vesmírnou samotu. Přičemž ta vesmírná samota je spíš v duchu opuštěnosti. Ne, že by ten čarán, celý ten rod dračí byl sám, spíš je opuštěný druhými. Je to jako kdyby bojoval sám za sebe a asi ho to může nějakým způsobem nechci říct oslabovat, protože si ve výsledku myslím, že zkušenost té vesmírné samoty je, řekněme, tady rozhodnu knoflík z toho. je posilující ve výsledku. Protože co člověk, který zažívá vesmírnou samotu, s čím se jakoby musí sám potkávat a s čemu musí čelit, to ten, který ji nikdy nezažil, nepochopí. Protože už jenom to, když sdílím s někým vědomí zkušenost, zážitek, mě vlastně z toho vyjímá. A tady se nikomu neuleví tím, že by něco někomu řekl, něco někomu sdělil. Ne, se vším je sám. A vypořádává se s tím sám. Není tam pomocná ruka. Protože i kdyby tam nějaká pomocná ruka vstoupila, tak vlastně nebude pomocí, protože nezná zákonitosti světa vesmírné samoty rodu Čaran. Je to jako kdybyste chtěli dát někomu bezduchou radu, aniž byste znali všechny okolnosti. Můžete si myslet, kdo ví, jak jste nepomohli. Můžete si to myslet. Ale fakt je, že ta rada tam vůbec nepasuje. To je jako, když se snažíte do pucle strčit nějaký jiný dílek, až se z toho ty čudlíky ulámají. Nejenom, že poškodíte svůj svět, ale ten svět toho druhýho. U té vesmírné samoty mi spíš chodí jako podívat se na celek. Čím já vylučuju toho druhýho? Čím ho já vlastně tlačím do té vesmírné samoty? A když bych byl já ten, co se
vlastně stal součástí vesmírné samoty, bych se měl já podívat na to, co to způsobuje, taky se musím podívat na celé. A ještě jako bez viny. Ještě jako bez viny. Jenom s tím, že někde ta odpovědnost ležet musí. A pak ještě otázka, co když je takto to nastavení v pořádku, co když takto to má být. Co když takto to něco vyvažuje. Vesmírná samota. Vlastně úleva je, když si ten čaran, celý ten rod těch, kteří prochází tím pocitem vesmírné samoty, uvědomí, že není třeba hledat pochopení. Vlastně ho nemůžu najít u nikoho nikde. Možná by mohl být klíčem anděl hvězdního Avalonu, který pečuje. O tenhle ten rok, rod draka. Což mi teda teď chodí vzít Endralon, ale kam já jsem ho dal, já ho tamhle na sebe. Tak, moment. Vezmu Endralon, tak se podíváme, s kterým rodem, nebo který rod jinak. Čara, no hned mi na něj uskočily oči. Je to 38. Anděl číslo 38. Který je s tím spojený? Jest. Do Fazahiel. A kdyby mi to tady celou dobu neběželo. Do Fazahiel. Náruč tvé matky. No, protože mi chodilo něco, když jsem hovořil o té radě. Jako vztah matky a syna. Jakože v určitý fázi života už ta matka nemá ten vhled do života toho syna. Natolik se ty jejich světy rozklížily nebo vzdálily, že už není nic, co by ta matka pro toho syna mohla udělat. Jako, je to příliš velký generalizování. Tady je to opravdu myšleno tím, že se ty světy vzdálily natolik, že ta matka může mít tendenci kontrolovat, jakoby až manipulovat ten svět toho druhýho, aby měla dojem, že ještě nějakou kontrolu a moc vlastně nad tím světem toho syna má. Když se děje zlé a nemáš nad tím kontrolu, přijmi to. Pro tu matku to musí být obtížný přijmout to, co se děje v životě jejího syna. Zvlášť, když to neodpovídá vůbec jejím původním představám, který měla. Dobře, ale přijmi cokoliv, co se ti děje. Pak jednej, pracuj s tím. Nevíš-li, co dělat, představ si na chvíli všechny své možnosti. A možná, že to představit si všechny ty možnosti je klíč. Protože ta matka může něco jako redukovat na jednu jedinou možnost. Jakože máš jenom jednu jedinou možnost a basta. Žádná jiná neexistuje. Takhle to bude. A pak to tak není a ta matka zase může mít dojem, že selhala. Jako ta matka. Přičemž pomůcka je procítit si všechny možnosti a pak otevřít oči, a to ještě neznamená dát radu.
Něco jako, že když dám tu radu a ta rada padne do světa vesmírné samoty, jak může padnout na úrodnou půdu, když z úrodné půdy ani nevzešla? No tak to je jenom na okraj. Podíváme se na dalšího draka. Obrátil se Kintos, zamez vstupu. No, přirozeně. Zase mi to chodí, co udělá ten syn, když bude dostávat jednu nevyžádanou radu za druhou, jednu nepraktickou radu za druhou, no zamezí tomu vstupu. Možná... To musí prostě udělat, aby se nezbláznil. Z toho, že se na něj sype déšť nevyžádaných rad, který nemají vůbec žádnou relevanci k jeho světu, k jeho vlastnímu světu, který žije. Ke světu, pro který nikdo nemá ani vlastně pochopení, ani do něj nemá vhled. Teď by stálo za to říct, no kéž bys věděl, jaký je tvůj vlastní rod draka. Jenom halást. Ten má taky nějakou svou charakteristiku. Takže možná kombinace toho rodu, ke kterému patřím, plus to, že zamezím vstupu, mi možná dá návod jak. Jak to mám udělat. Dobře, když budu rod, a teď se vytáhnu nějakou kartu. Jakou jinou jsem mohl vytáhnout? New Halast. Síla maskovat. Síla maskování. Zamezím vstupu právě tím, že budu maskovat svůj svět ještě o to víc a důraznějc. Stanu se ještě víc nepochopitelným pro toho druhýho. I pro toho nejbližšího. Jo? Síla maskování není slabost maskování. Tady se to děje z nějakého důvodu. A ten důvod leží v tom vnějším světě. V tom, ze kterého přichází to, co mi nemůže vlastně nijak pomoct. Možná mě ty karty vedou právě k té osobní zkušenosti, abych to líp popsal pro ty, kteří právě teď poslouchají. V základu, když bychom ještě do základu opustili draky a všechno, tak to bude prostě o tom, že vázne komunikace. Nikdy se nemůže snažit jenom jedna strana. Komunikace asi nebude to prosazovat jenom svoji. Ale co když jedna strana pořád prosazuje jenom tu svoji? Nenaslouchá, jenom dává rady. Je to jako kdybyste člověku, který má zlomenou nohu, říkali, přivoň si tady k pivoňce, to ti pomůže. Teď běž se projít a čuchej k pivoňce, ona tě přestane bolet, ona ti sroste. Jako. Asi takhle pak ty rady jako vlastně zapadají do toho světa. Na zlomenou nohu pivoňka. Na zlomený srdce, no možná ta pivoňka by možná zafungovala, já nevím. Na tvůj psychický stav, jak se teď cítíš, přivoň si k pivoňce, ty deprese zmizej. Vemte jakoukoliv radu a zkuste ji aplikovat na cokoliv. Tak, mám-li tenhle ten problém, že se setkávám s nevyžádanou radou, a síla maskování energie New Halas tam může pomoct. Vlastně neřeknu nic, když to přeženu. Jako jak vlastně? Tak vím, že žiju něco jako vesmírnou samotu. Vím, že je to svět, který se nikdo nesnažil pochopit a možná ho ani nikdo nepochopí. Vím, že teď jediný způsob je prostě zamezit vstupu z vnějšího světa do toho mýho vlastního a použiju k tomu sílu maskování. Můžu se nějak jevit? Můžu. Přesto to bude všechno jinak. Je to jako, kdybyste si teď řekli, ale my ho už známe.
A já vím, že ne. Stejně tak si nemůžu myslet, že já znám vás. Protože tohle to platí jak na mě, tak na vás, že? Jako ve smyslu může platit na vás, stejně jako na mě. Proto jsem možná už i rezignoval, jako na to tady dělat věžby, jakože sdílím něco, co s vámi může nebo nemusí rezonovat. Je to takový můj sketchbook tady, ten YouTube. Takže sleduješ to pro svoji potěchu, možná v tom najdeš něco, co tě inspiruje, anebo taky ne. Ale chci říct, že teda, když to teda může sedět na mě, může to sedět i na tebe. Když to může platit na mě, může to platit i na tebe. Takže to není o tom, že jenom já mám nějaký tajemství, nebo já nějak žiju a ty nevíš jak, stejně já to nevím o tobě. Může být velká iluze si prostě myslet, že se známe. Tak. Ne, teď mi chodí motýl. Co nám k tomu řekne motýl? Efekt motýlých křídel. Odejít a zemřít. Nevím, dává mi to tady nějakou útěchu. Jakože stejně všichni odejdeme, stejně všichni zemřeme. Ale tady to odejít a zemřít je v duchu opustím situaci a jsem si vědomý toho, že můžu zemřít. Doslova nebo přeneseně. Je to jako když opustím tu starou práci a novou nemám. Novou nemusím najít. Můžu skončit na ulici. Jo? V tomhle duchu. Můžu se snažit odejít ze vztahu. Budu rád, když mě ten druhej nezabije. A ne, v Česku nejsou jiný vraždy. Pomalu než ty domácí zabíjačky. Můžu odejít a můžu zemřít. To není, že tady věším jako strašáka na zeď, spíš se snažím vysvětlit podstatu té karty. Mám tady vesmírnou sametu, musím tady něčemu zamezit, použiju tomu sílu svého maskování a musím vědět, že tím, že odcházím, se vystavuji nějakému riziku. A to riziko je mojí odpovědností, tady v tom případě. No, je to energie příštího týdne. Chodíme všichni draci tak, jakoby směle koukají do té budoucnosti. Ten motýl tomu dává takovou tu přítomnost tady a teď. A možná, že se nemám vlastně zaobírat tím, co bude, mám být tady a teď. Jednat z impulzu. A ještě mi chodí odejít a zemřít, může být krásný proces. Jakože můžu nechat zemřít svoje starý já. Můžu nechat zemřít svoje starý představy, svoje starý přání. Možná to je ohrožující proces, třeba mě to bude nutit hledat honem rychle nějaký nový představy, ale co když nejdřív mají ty starý zaniknout? Co když nemám mít vůbec žádnou představu o tom, jak to bude? Co když je výhodnější pozice nevědět? Nebo víc z bodu zemřít, než z bodu představuju si zářnou budoucnost, představuju si všechny své možnosti, aneb do fazahiel a matka, představ si všechny své možnosti. Co když to teď není to, co ty teď potřebuješ? Entrálne. Co když já teď nepotřebuju mít představu o svojí budoucnosti? Co když ten důvod, proč mi padají moje plány, moje vize se rozmělňují. Jdu, mám jasnou představu, zakopnu a žádná představa není, protože už není relevantní k tomu, co právě teď a tady je. Co když není důležitý teď vědět, teď znát. Co když mám využít jenom to momentum a skočit do dalšího.
a zase rozklíčovat, co je v tom momentu pro mě důležitý a skočit. A rozklíčovat, co je tam pro mě důležitý a skočit. Co když to nemám vůbec vymýšlet? Draci mě můžou víc do budoucna a já přesto nemusím vidět jejich plán, jejich záměr, nemusím to chápat, můžu se u toho dokonce i rozčilovat, protože ztrácím kontrolu, jasný, rozčiluju se, šílim z toho, to je jediné, co můžu. Odejít a zemřít. Prostě moje ego musí kapitulovat. Prostě hlava nevymyslí, jak to bude. I kdyby se rozkrájela, tak nevymyslí. A o tom asi bude tak celý příští týden. No, gratuluju. Ty laděrni, oslavme to spolu s Anděli a Draky. Hold, to nevymyslíme. A hold, to není důležitý. Tak jenom, aby jsme si popřáli hodně štěstí.